slyší náš názor a že se k nám budou chovat tak, jak my si nepřejeme. Jsme občané demokratické země a podle toho se musíme chovat. Děkuji vám. Pracovníků zdravotnictví, Dagmar Žitníková. Přátelé, teď tady musím, protože, jak jsem vám říkal, na úvod byly fanfáry a na závěr to byly překvapení. Tady se podívejte na suchu, mistra Antonín Dvořák, zdravotníků. Takže vás bych poprosil, co stojíte tady vzadu. Tady se musí připravit cirka 50 členek hudební těleso, takže když byste byli tak laskavi, promiňte, že se k vám obracil zájem. Když jste byli tak laskavě, měli dát tam trochu místa. Tak, výborně, už můžeme pokračovat. Přátelé, odborový svaz pracovníků školství vysílá svoji mluvčí, která vám rovněž chce říci pár slov, a touto mluvčí je paní Marie Bělešová.
bych si přidal krátce svoji polívčičku, protože statistický úřad vydává každé čtvrtletí takový pořad, takový soupis a tam je napsáno, kolik která profese si v této zemi vydělává. Zaměstnanci kultury, které já zastupuji, jsou na velmi pěkném předposledním místě. A proto bych chtěl teď přivítat představitele pracovníků a členů toho svazu, kteří jsou ještě pod námi, či na posledním místě, předseda odborového svazu DOSIA, Jan Lýský. Přátelé, silničáři a dálničáři jsou tady. Nenecháme si zrovna tak jako vy sáhat na platy. Vláda hazarduje s bezpečností na silnicích a pozemních komunikacích. Jsme s vámi. Svaz DOSIA. O tom, že dnešní demonstraci nepodporují pouze nebo nezúčastní se pouze zaměstnanci rozpočtové a příspěvkové sféry, svědčí i náš další host, předseda odborového svazu KOVO, Josef Středová. Dobrý den, ahoj. Já mám pro vás několik důležitých zpráv. Jsou to zprávy z našeho sektoru, z průmyslu. Ta za prvé, jste skvělí, ta druhá, jste skvělí a ta třetí, jste nejlepší. Dneska, než jsem šel na tu vaši demonstraci, tak vrchol arogance moci této vlády jsem si přečetl ve vyjádření předsedy Senátu parlamentu České republiky pana Přemysla Sobotky. Ten tam napsal, a teď mi dobře poslouchejte, ten napsal, že té dnešní demonstrace se možná zúčastní ty méně kvalitní. Jste méně kvalitní? Ještě pár věcí. Za prvé, toto je první z mnoha akcí v případě, že tato vláda bude dále arrogantní. Ta další akce už musí být společná. A vy, zaměstnanci rozpočtové a příspěvkové sféry, jste nám ukázali, že nás musí být asi dvakrát tolik, abychom se vyrovnali tomu počtu, který je tady teď na Palachově náměstí. Já vám chci jménem... jsou tady ještě taky někteří naši čeští politici. Takže vážení politici, teď mě prosím poslouchejte. K těmto lidem se chovejte vždy slušně. Vždy berte na vědomí, že vás platí. A vždy se před nima ukloňte, protože oni si své práce váží. Slíbit jenom jediné, že příště budeme všichni a to budeme v případě, když tato vláda bude pokračovat v tom špatném řízení a bude se k lidem chovat tak, jak to předvedla za ty první dva měsíce. Jsme s vámi, těšíme se na vás. Ahoj! Tak pohleďte na ně, jak zatančí tance, když na místo daně jim dají kuřmance. Pít, pít, rouhat se víře, pak sedět v díře, nějaký rok. Pít, pít, co hodlo ráčí, vždyť posud stáčí už poslední lok. Tak snad to takhle neopadne.
zvláště když budeme skutečně pohromadě držet. Přátelé, čas vyměřený pro dnešní demonstraci se pomalu nachyluje. Dovolte mi, abych pozval posledního řečníka, kterým není nikdo jiný než předseda Českomoravské konfederace odborových svazů, Jaroslav Zavadil.